Ten model náš, který předkládáme nebo který doporučila ta naše dopadová analýza, tak počítá s tím, že by bylo možné produkovat konopí certifikovaně, bylo by možné ho distribuovat a bylo by možné ho prodávat v nějakých regulovaných prodejnách, kde by například třeba nebylo možné koupit si alkohol. Zároveň by lidé, dospělí lidé, by bylo jim umožněno pěstovat třeba až pět rostlin konopí pro osobní potřebu a zároveň pro ty, kteří by ne nechtěli využít těch komerčních možností a zároveň nemají možnost si pěstovat, tak by měla být umožněná varianta pěstovat konopí a nechat si ho distribuovat v rámci takových institucí, spolků, kterým se říká konopné společenské kluby. Tam by bylo umožněno vykonávat harm reduction principy a také prevenci a zároveň je to vlastně takový komunitní model, který je vyzkoušený už v zahraničí, například ve Španělsku.